Bylo to dobrý, Tome, ale musíme zapracovat na těch kolenou, ty musí jít, víš? Díky za trénink. Pěkný večer vám přeji u středečního losování Sportky a ve studiu vítám učitele základní školy Kameničky, pana Pavla Nováka. Dobrý večer. Dobrý večer. To, že učíte tělocvik, to jsme si všimli. Máte ještě nějaký předmět? Ano, vedle tělesné výchovy učuji také matematiku a zeměpis a jsem také třídním učitelem deváťáků. Deváťáků, no tak to vám nezávidím, ale oni se určitě dívají, tak je můžem pozdravit. Vaše základní škola se připojila do projektu Saska olympijský víceboj. Dokonce jsme u vás měli olympijskou hlídku. Sportují u vás všechny děti? V rámci tělesné výchovy sportují všichni žáci. Máme na škole 136 žáků a dá se říct, že většina z nich se věnuje nějaké pohybové aktivitě nebo sportu. A velký plus dávám tomu právě Česko sportuje projektu, protože ten přivozuje děti ke sportu. Vaše škola nepatří k těm největším. Jaké tam máte sportovní podmínky? Sportovní podmínky nejsou zcela optimální vzhledem k tomu, že nám byla dostavená tělocvična i v březnu, ale veškerý volný čas nebo veškerý čas trávíme venku s dětmi na hřišti s umělou trávou a v zimě chodíme na běžky nebo bruslit. A když jste soutěžili v olympijském víceboji, našel jste mezi dětmi nějaký super talent, který třeba za pár let uvidíme na světových kolbištích? Například Marie Kamarádová, která má ve všech 8 disciplínách olympijského víceboje vynikající výsledky, ale co je pro mě důležitější, takže děti sportování baví. A já jako rodič i jako učitel tělocviku tento projekt velice kvituji. Používáte ještě při hodinách píšťalku, švihadlo? Přes švihadlo skáčeme docela často. Na píšťalku nepískám, stačí zvýšit hlas. A vajíčko umíte? Teď nemyslím na tvrdo, ale přes švihadlo. Myslím, že ho zvládnu. Ukažte. Příprava. Tak to se povedlo, měl jsem štěstí a vám přeji hodně štěstí v dnešním losování. A my už se pojďme věnovat samotnému losování, protože v Super Jackpotu Sportky máme 123 milionů 100 tisíc korun. I dnešní losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře, kteří kontrolují průběh celého losování. A my už čekáme na první číslo ze 7. A začínáme číslem 45. Dnes nechybí ani 19. 41. Přidáváme další rovných 20. 22. 42. A dodatkové číslo 43. První tah je za námi, pojďme losovat druhý tah. I tady promícháváme 49 míčků v losovacím osudí. Vy, kteří se nás díváte pravidelně, dobře víte, že i ve druhém tahu nás zajímá 7 čísel. 7. 3. Zatím jsou to nízká čísla, uvidíme jak dál. 45. 15. Dnes také losujeme 12. 39. A dodatkové číslo 47. Říká se do třetice všeho dobrého, tady je hra šance. Uvidíme, jakých 6 čísel vylosujeme dnes 15. dubna. 739 245. Zatímco sledujete tabulku předpokládaných výher, já už vás pozvu na páteční mimořádné losování Sportky. Mějte hezký večer.